Ahoj, já jsem Radek Landa. Dneska malá chtěla jít lyžovat, tak co s tím? Máme tady kopec pěkný, máme tady Teslu. Škoda, že tady nejsou nějaký jiný auta, že jo? Kdyby mi automobilky půjčovaly auta, nějakou čtyřkolku, byl by to moc pěkný promo ukázat jejich auto, jak jdeme lyžovat. Bohužel, máme tady zase Teslu, omlouvám se, nemám tady jiný model. Nebo mi někdo dejte Enyaq a ukážeme to s ním. Tak jdeme na to, vemem Teslu, jedem nahoru. Tak co, těší se na lyžování? A na Bobby? Bobby taky, ale budeme lyžovat pořádně. Jako velký holky, nebo ty velká holka. Já ne, velká holka. No, pěkně tady jede kdekoliv. Tady už je to docela... Vlastně na kameře tak nevypadá. Tohle je dobrá sjezdovka teda už. My asi ujedeš. Musíme zastavit. Jo, jak nic to... Ale zastavíme úplně. Jak nic. Předu nebo za dokolka by tady neměla absolutní šanci. Když mi někteří chytří píšou do komentářů, že ano, že Felicie vyjede vše, ale nevyjede vše. Tady už je to pořádný kopec, Tesla jezdí hezky nahoru. Můžete s tím zajet opravdu kamkoliv. Ono to moc, říkám, nejde vidět na těch záběrech, ale je to fakt krpál nahoru. Tak uvidíme. Tak to zkusíme. Tak, lyžařský postoj. Sedni do toho, trošku šoupni a pojede to. Tak, trošku dolů a předklonit. A už. Pozor, besi. Jedem. Ježišmarja. Dobrý. Tak. Au, nekopej. Tak. A i to pofrčí. Čekej. Postoj. Pojeď. Stoj, jistě nevšímej. Ty si všímej to, zase na strom. Zavoláme auto, máme takýho kida, ke mně auto. A už frčí z kopce. S tou čtyřkolkou se nemusíte opravdu nikde bát zajet, akorát před vámi nesmí stát štěkající kolie. Vždycky si s náma takhle hraje a kouše do kola podobně. Kde je? Přímo u kola. Máme takovýhle doprovod vždycky. Když máme auto nějaký, tak kouše pes do kol. Vezmeme to nahoru. Krásně, no to tady dokáže jet hodně rychle. Tak vypálíme nahoru tamhle úplně. Tady bychom nechytli spodkem, tady jsou hupy. Tak. Můžete jet, jak rychle chcete jenom. Tady už je hodně velký kopec. Takhle to necháme. A to musí každému úplně stačit. Tak tady máte důkaz, že něco nad 1 000 000 korun, tady budou skladovky, budou vojetiny, si můžete koupit auto, elektroauto, který jezdí skoro zadarmo a máte ještě vlek. Kdo má dneska doma vlek, že jo? Tak díky moc za sledování, doufám, že jste dali like, že odebíráte. Pokud ne, klikněte dole, kdybyste mě chtěli i podpořit, abych mohl točit víc a víc videí a mohl i financovat různý pak testy, jako jsme třeba měli minule, uvidíte různý testy spotřeb a tak. Tak za 44,90 a vejš mě můžete podpořit tady pod videem, když dáte připojit se. A budete mít přístup ke všemu, co já zpracuju předem, nejenom středy a neděli, protože teď jsem se fakt rozjel a jedu třeba měsíc dopředu videa. Tak díky moc a uvidíme se příště. Čau.